Mám ráda své dlouhé vlasy, které mě baví si upravovat do nejrůznějších stylů. A k tomu používám žehličku a fén, takže jí potřebuji dodat ochranu. Proto je pro mě důležitý produkt Nektar Thermic. Nejvíc mě baví ta textura. Když si aplikuju Nektar Thermic do rukou, rozetřu ho, tak je to velmi příjemné. Když to aplikuji na vlasy, tak se jdou potom krásně rozčesat. Jsou vyživené, nejsou suché a jdou mi i lépe upravit. A když si třeba chci udělat vlny, tak ho zkombinuju s Le Couture, který vlastně krásně zafixuje.